Tak tohle je cesta do vesmíru. Tak jdeme. Poslední ruky. Je to tady docela vonavý pomýdle. Jo. Aspoň z hotel. Tak snad tady najdu nějakou recepci. Uvidíme, kde budu dneska spát. Nejde ve vesmíru. No, doufám, že nebudu lost in space. Recepce. Jo, už se cítím jako ve vesmíru. Ahoj. Hello. Tady je docela zvonky. Hello. Tak jo, jdu si hodit check-in a za chvilku se ozvu.